Ahojte, já jsem Jirka ze Sportimportu a dneska jsme si pro vás připravili velmi zajímavé video s Danem Polmanem, který absolvoval nejtěžší ultramaraton v Evropě s Nordkape Tarify, což je 7,5 tisíce kilometrů na kole bez servisu. A nás by teďka moc zajímalo, jak ten materiál, s kterým ho sponzorujeme, po těch 7,5 tisíci kilometrech bez servisu dopadl. Na to, aby jsme to mohli zjistit, tak jsme si tady domluvili v hradeckém Bikeru profesionální zázemí jejich dílny a protože Dan to sem má kousek, tak jsme ho sem pozvali. Ahoj. Zdarýko, čau. Ahoj. Já bych tady chtěl poděkovat především Martinovi z Bikera, který nám umožnil využít jejich dílnu. A teďka bych si od tebe, Dané, s dovolením vzal tvoje kolo. Ty si můžeš mezi tím s Martinem dát kafe a my se na to podíváme. Tak jako první mě zajímá, jak dopadly kola. To je nejjednodušší na sundání a taky nejjednodušší na ověření. To už vypadá, že to přežil. Dan používá bezdušáky, což jsme původně nevěděli. Ale tyhle z Titufa vydržely 7,5 tisíce kilometrů bez defektu. Klobouk dolů. A první dobrou musím konstatovat, že tohle jsem teda nečekal. Tam prakticky nic není. Mrkneme se ještě, jaké na tom napětí výpletu. Ale k tomu si odfoukneme trošičku flák. Tak, to by stačilo. Vezmeme tenzometr. Tak, v podstatě až na nějaký 2-3 dráty, které se trošičku povolili a chtěli by dotáhnout, tak aby ten výplet si zachoval svoji životnost, tak je kolo v naprostém pořádku. Porce 7,5 tisíce kilometrů v takových náročných podmínkách odpovídá de facto celé sezóně a vzhledem k tomu, že po každé sezóně byste kola do servisu dát měli, tak v podstatě ty kola během jednoho měsíce absolvovali a vydrželi to, co by měli vydržet v závodním zatížení celou sezónu. Tak, teď si vezmeme do parády zadní kolo. Ani tady jsem nějaký problémy nečekal a taky tady nejsou ložiska krásně hladký. Takže si ho vzneme do stolice. I tady to vypadá docela dobře. Tady pár desetinek, v rámci kterých se to hýbe, ale to není nic, co bych po takový dátě nečekal. Zkontrolujeme to ještě tenzometrem. Tak, tady co se týká napětí, je všechno na prosté toleranci, bylo by to jenom o doladění opravdu o nějakou osminu otáčky sem, osminu otáčky tam, tak abychom ty desetinky vyladili. Takže za mě na kole na tom rozhodně není nic poznat a opět je to otázka minuty dvou, abychom ty kola dali úplně do 100% stavu. Připomínám, že obě kola byly nasazeny Danovi Polmanovi na kolo tak, jak vyjeli z továrny, to znamená doposud vlastně žádnou údržbu ani tu prvotní neprodělali. Dana jsme na závod vybavili doplňky od amerického Koblu, který dělá kladky, středy a všechny keramické věci, co se točí. Pojďme se podívat, jak to po těch 7,5 tisíci kilometrech vypadá. Tak, osundání klik. Vidíme, že střed se skutečně podle očekávání točí úplně nádherně. Až jsem překvapený, jak krásně a hladce. Není tam patrný nic drhnoucího, žádná vůle, když to vyzkouším, tak nic tam není. Výhodou tady těchto ložisek je, že mají hliníkový lůžko,
takže nevzniká tam vlastně, nebo je tam menší flexe těch klík než třeba u klasického šimaňáckého středu. A podobně jako u kladek je ten střed servisovatelný. A tuto krytku můžete oddělat, můžete tam potom vyndat to těsnění, vymít a znovu namazat ložiska, v servisním kitu máte nový těsnění, všechno to zase zakrytujete a střed je jako nový. Dan má na kole kladky, které jsou označované v nabídce Kooglu jako hybrid keramik, což znamená, že má keramické kuličky a ocelovou klec. A koukám, že i po těch 7500 kilometrech se to teda nádherně točí. Rozděláme a podíváme se, co je vevnitř. Tak, tady můžete vidět, že těsnění je krásně čistý a prosvítá tady i původní vazelína, takže vnitřní ložisko bude úplně v pořádku. A v podstatě i pokud by nebylo, tak Kogl nabízí servisní kit, kdy vlastně máte celý tohle těsnění a mazací tuk pro vnitřní ložisko. Takže kdyby byl jakýkoliv problém, ten těsnící kroužek se sundá, ložisko se vyčistí, dá se tam nový mazací tuk a dáte nové těsnění. Máte kladku jako novou. Tak a na závěr si nechám vlastně to nejdůležitější, protože Daniel na kole holandské značky Isaac a já si ho trošku vyspovídám teďka, jak se mu na to mělo a u toho se zároveň podíváme, jestli je všechno v pořádku. Tak, my jsme si proklepli Danovo kolo v dílně a teď si s ním trošku popovídáme, aby jsme si to dali do kontrastu s tím, co to kolo vlastně zažilo. Já ti můžu říct, Dané, že kolo to přežilo fakt jako v dobrým stavu a jsem nečekal, že některé věci jako budou takhle nepoznamenané a budou takhle fajn. Podle těch obrázků, co jsem viděl občas na sociálních sítích, tak si to kolo muselo asi projít peklem. Můžeš nám trošičku popsat, co vlastně po cestě všechny ty kladky, ložiska, zapletený kola a tak dále zažili? Hele, zažili úplně všechno prakticky, co si dokážeš představit, kromě asi rozsolených silnic, ale jinak v podstatě startovali jsme nahoře na severu, kde je vlhký vzduch, mořský, teploty kolem 3 stupňů, silný vítr. Zároveň ten závod byl hodně zrádný tím, že vedl z velké části po šatovinových úsecích, kde teda se hodně prášilo, takže to kolo bylo pokrytý vrstvou prachu mnohokrát. Samozřejmě chytnul jsem zrovna třeba ve švýcarských Alpách hodně silný průtrže deště. To znamená, třeba den v kuse jel jako fakt v totálním liáku a to znamená, ta voda se dostala úplně všude, kam mohla. Respektive očividně nedostala. To jsem právě chtěl říct, že na to, co popisuješ, tak bych třeba čekal, že ty kladky, které opravdu jsou vystavené všem těm vlivům velice silně, tak ty jsou fakt v pořádku, takže... No a pak na konci, že to jižní Španělsko, to znamená obrovské teploty, taky velká prašnost, taky tam byly šatulinové cesty, v cíli zase vlhký vzduch mořský, takže... Všechny možný druhy počasí se na tom kole a na mě vystřídali jako několikrát za ten závod a musím říct, že to kolo ve finále i z toho pádu, co jsem třeba měl a tady z těch vlivů ve finále vyšlo asi i líp než moje tělo. A zákazníci se nás často ptají třeba u zapletených kol na obnutí, jestli bez duše jo, nebo bez duše ne. Já se přiznám, že fanda bez duší úplně nejsem, no takový to klasický silniční závodní použití, ale všiml jsem si, že ty tam vlastně efektivně 30 mm bez duše máš. Jaký s tím máš zkušenosti ty tady na těchto kolech? No myslím si, že na ten závod, kdy to často vedlo právě po šatolině i po rozbitých třeba cestách, že vedlo to přes Pobaltské republiky, přes Polsko, Čechy, takže víme, jaký tady máme silnice, takže ty bezduše byly dobrý řešení, určitě si myslím.
Nicméně, kdyby to vedlo po hladkým asfaltu, byl to rychlej závod, tak určitě bych taky asi zvolil třeba lehčí dušový pláště v kombinaci třeba s tubolítama, s dušema. Tubolíta jsem vez, troje, nicméně jako v podstatě duši do případě defektu do nějakého porušeného pláště. A vezem sebou ještě jeden dušový plášť, když bych prostě jeden z těch bezdušáků říznul, tak prostě z toho za pár minut, že udělám klasický dušový systém, že nahodím prostě dušový plášť a do toho to bolí to. Rozumím. A ještě když jsme u těch zapletených kol, byli poměrně rovný, pár drátů velice, velice lehce jsme dotáhli, ale to byla opravdu kosmetika. Nicméně mě ještě zajímá, jak hodnotíš jejich chování, protože zase mám spoustu dotazů na to, která kola jsou nejuniverzálnější, jak se chová třeba tady ten 44 mm ráfek v horách, na rovinách a tak dále. Ty jsi projel celou Evropu, zažil různý, jak říkal, průtrže, mračen, větry, sjezdy, výšlapy. Jak ty hodnotíš univerzalitu těch kol? No, hodnotím to podobně jako univerzalitu toho elementa, toho kola. To znamená, že ty kola podávají výkon v obrovské škále právě terénu. A musím říct, že podle mě skvěle jdu po rovině. A zároveň v kopcích to jsou lehká kola, která prostě valejí nahoru. A myslím si, že ty 44 jsou jednoznačně prostě nejuniverzálnější kola. Nabídce FFD a ten, kdo chce vozit jeden zapletený pár a nechce střídat víc kol, tak podle mě tohle je jako super volba. Zmínil z Elementa jako model od Isaacu, holandské značky, na kterým to celý objel. Co dokážeš říct k tomuhle modelu, když by se tě někdo zeptal, čím bys ho vlastně charakterizoval? Pro koho to kolo je vlastně určené? Po tom, co jsi na něm zažil? No tak myslím si, že to kolo je určený pro lidi, kteří mají na kolo hodně vysoké nároky. Což samozřejmě, když se chystáš na, řekl bych, asi skoro nejtěžší závod jako na světě, co se týče toho, jakým terénem vede, tak musíš mít ty nejvyšší nároky a to kolo je naprosto splnilo a myslím si, že ten, kdo od kola očekává takový ty klasický hlavní prvky, jako aby byl lehký, aby bylo dostatečně tuhý, to znamená, když šlápneš, aby veškerá tvá energie prostě šla dopředu a vlastně nešla někam jinam, kam ty nechceš. A zároveň, aby to kolo bylo pohodlný, to znamená, abych já na něm mohl usedět těch skoro 25 dní, co jsem to jel, tak vychází ten model jako naprosto skvělý adept. To kolo, já jako ke kolu nemám úplně nějaký vnitřní pocit, nebo nějaký, ke kolu nemývám jako nějaký vnitřní vztahy, ale musím říct, že pak když v tom závodě jedeš díl, tak už jako občas mluvíš i nahlas, jo, tak já jsem toho Elementa několikrát jako nahlas prostě fakt pochválil. A byl jsem mu vděčnej za to, že to jsem celý přežil, jo, protože to bylo jako fakt velký peklo kolikrát. A to kolo fungovalo skvěle, stejně tak všechny ty komponenty, co jste vlastně zmiňovali v dílně. Chtěl jsem se ještě zeptat ohledně sady, protože tvůj element byl vybavený už novou 12 rychlostní Ultegrou, DI2. Vím, že jsi tam na začátku měl nějaký problémy s nabíjením, nicméně určitě bude naše zákazníky zajímat tvoje nějaká zkušenost v při takovýhle zátěži, jak se ta nová sada chová, co jsi vypozoroval oproti sadám předchozím, protože že jo, je to bezdrátový nově, je to 12-rychlostní a tak dále. Těch změn je tam poměrně dost. Můžeš nám k tomu něco říct? Mý dojmy byly takový, že ta sada připravně je trošičku rychlejší, asi i maličko míň hlučná, s týče jakoby projevu. No a byly takové spekulace, že ta nová sada, že jako vydrží baterka málo, že se musí jako časy zdobíjet.
tak abych pravdu řekl, tak toho jsem si úplně jakoby nevšiml. Myslím si, že ta sada vydrží fakt jako dlouho, těch 1200 kilometrů, 1300 na to člověku je úplně v pohodě. Taky jsem měl takový zákazníci, vlastně v těch pákách jsou baterky. Ty jsi musel měnit, nebo ti vydrželi celých 7500 kilometrů? Ne, já jsem někdy si přečet jakoby nějaký statement, že vydrží asi 3500 kilometrů odhad, ale nemusel jsem měnit a vydrželi těch 7400. Ale dodám jenom takovou odbočku, že třeba 30% přeřazení šlo z nástavců. Mm-hmm. Takže tam jako nejsem úplně relevantní. A ty jsi měl připojené kabelem vlastně, takže nezatěžovali tu baterku. Ty jsi měl připojený kabelem přímo do baterky. No. Mm-hmm. Rozumím. Dá bych se tě ještě zeptal na doplňky od Kohlu, kterýma jsme tě vybavili, jako je střed a kladky. Vím, že tohle je asi hodně těžko subjektivně měřitelné nebo subjektivně zhodnotitelné. Nicméně my jsme na dílně poznali, že ty komponenty jsou v perfektním stavu i po té dardě, takže častý dotaz, vydrží ta keramika něco, je tímhle naprosto jasně zodpovědné, že vydrží. Ale přesto se zeptám, poznal jsi vůbec něco, že je na kole jinak? Hele, samozřejmě, že to je, že to jsou takové jako detaily, které ty třeba jako úplně necítíš. Psychicky ti to pomáhá, jakože si říkáš, hele, mám tam keramiku, je to dobrý, je to to nejlepší prakticky, co tam můžu mít. To je dobrý. Ale já asi jeden jediný postřeh, který je, dejme tomu, v úzovkách měřitelný, je, že za celou dobu, za celých těch 7400 km jsem neslyšel jakýkoliv zvukový projev toho středu. Což jsem přesvědčený, že při klasickém středu by i po těch povětrnostních podmínkách, kterýma to kolo prošlo, takže bych ten střed slyšel. A pořád jako byl potichu a prostě makal, jak má, a to mě překvapilo samotný. Super, děkuju. Ještě se tě úplně na závěr zeptám na sedlo, protože jezdíš sedlo od Sella San Marco, italské značky. Vím, že sedla spolu jezdíme už dlouho, bereš si různý modely na různý závody, nebo případně i na jednom závodě střídá škola, abys přece jenom rozložil to zatížení. Tady jsi ale musel vybrat jedno sedlo v jednom provedení a na něm celých 7500 km. Jak jsi to zvládl? Ale zvládl jsem to skvěle, jako musím říct, že zadek, problém zadku byl díky tomuhle sedlu vyřešený. Já jsem opravdu neměl sebe menší problémy jako s těma partiema, který většinou cyklisti řeší nejvíc. Já jsem měl problémy s pluskama u noh a trošičku se zápěstím a s krční páteří, ale zadek byl vyřešený. Já musím říct, že jako to Sellas San Marco, všechny ty sedla v superkomfortu v tyhle ty verzi jsou s tím přidaným gelem, jsou prostě skvělý a na ty ultramaratonské závody jak dělaný. A my jsme tady vlastně společně zvolili to GND, což je, nebo Ground, teďka nástupce, což je sedlo vlastně primárně určený pro offroad disciplíny, ať už je to gravel nebo MTB. Nicméně pro tebe to bylo vhodné, protože jsi měl vlastně jako ultramaratonec trošičku zvýšený posed, měl klasický silničářský posed, takže možná je to i trošičku odpověď pro některé dotazy typu, jestli můžou vlastně použít bajkový sedlo nebo offroad sedlo na silnici, záleží evidentně hodně na posedu a u tebe teda to splnilo ten účel, jestli tomu dobře rozumím. Přesně tak, ten, kdo nemá agresivní aeroposed na tom kole, tak podle mě skvělá volba, co se týče komfortu, a to sedlo navíc je i lehký, takže i tuhle samozřejmě silničářskou, nebo dost často silničářem požadovanou vlastnost má, že je lehký, takže sedlo skvělý, jako to opravdu sedlo zamakalo parádně. A já jsem ještě teďka zvědavej, že jsem si všiml na vašem Instagramu před pár dníma, že San Marco vychází s novou vlastně řadou, která vychází právě z toho moderního 3D tisku, což je taková moderní záležitost, tak
Určitě budeš jedním z našich prvních testerů. Možnost otestovat budu rád, no, uvidíme. Jestli se nepřišoupnu tady tím směrem. Já ti moc děkuju, Dané, že jsi se na nás udělal čas, že jsme mohli spolu natočit tohle video a že jsme možná i ostatním zpřístupnili trošičku tvoje dojmy a nějaký objektivní zhodnocení toho, co ten materiál absolvoval a v jakém stavu to přežil. A chci ti popřát všechno nejlepší do dalších závodů. Díky moc a já bych chtěl poděkovat Sport Importu za už dlouholetou podporu a musím říct, že všechny značky, které se vozíte a které já vozím následně na závodech, tak prostě fungují a držím palce, ať se vám daří, ať tohle to poznají další noví zákazníci, že to funguje a že to je skvělý materiál. Děkujeme a mějte se hezky.